Rekonstrukce základní školy a hřiště ve školním areálu, nový sběrný dvůr, zasíťování části obce, oplocení mateřské školy, rekonstrukce Rennerova parku, výsadba větrolamů a desítka dalších investičních akcí ze strany vedení obce zvelebují Dolní Dunajovice. Pojďme si představit alespoň ty nejzásadnější. Na prvním místě je bez pochyby základní škola. V uplynulém období vlastně základní škola byla ten největší čerpatel jak dotací, tak i financí z obce. Paradoxně se nám podařilo to, že v době, kdy byla škola z velké části uzavřena kvůli covidu, tak tady vlastně v budově probíhaly poměrně dost rozsáhlé rekonstrukce. Jednalo se za prvé o vybudování nového víceúčelového hřiště ve dvoře školním. Potom jsme v rámci dotačního programu prováděli opravy a budování nových učeben. Jedná se o učebnu výpočetní techniky, specializované učebny matematiky, přírodovědných předmětů, ale také pracovní dílny. Při té příležitosti jsme vlastně vybudovali nové podlahy. Vlastně ty učebny se udělala kompletní generální oprava některých učeben. Tyto práce probíhaly na přelomu let 2020-2021 a byla tam poměrně dost vysoká dotace ve výši téměř 6,5 milionů korun. Zmínil jste i zateplení, byla škola i zateplena? Škola jako taková byla zateplena, ale pouze stropy a plus to byly vyměněné okna tady v té uliční části, takže předpokládáme, že tam dojde k výrazným úsporám energie, ale jako budova školy jinak zateplena nebyla, protože zaprvé by to byla škoda, protože ta výzdoba fasády by asi velmi utrpěla a navíc ty zdi mají víc než metr, takže tam ten efekt toho zateplení by nebyl natolik výrazný. Na tu výměnu oken a na zateplení těch stropů jsme také obdrželi dotaci, ta byla ve výši 2 200 000 korun. Jaký investiční počin byl vykonán na sběrném dvoře v Dolních Dunajovicích? Takže my jsme tady na místě, kde máme vybudovaný nový sběrný dvůr. Tady jsme dostali ze Státního fondu životního prostředí dotaci ve výši 85% na pořízení tohoto sběrného dvora. Základem byly právě nějaké stavební úpravy plus teda kontejnery na separovaný sběr a další vybavení sběrného dvora. Takže teď bychom mohli vlastně občanům nabídnout trošku lepší služby, než jsme měli dosud. Jakým způsobem investovala obec v lokalitě Březí? Tady v tomto místě, kde je vlastně to je prodloužení ulice Rudé armády směrem na Březí, celou vesnici, jsme zasíťovali pozemky pro výstavbu asi 5 rodinných domků. Jsou tady vybudovány kompletní sítě, to znamená vodovod, kanalizace, veřejné osvětlení. A tuto stavbu jsme vlastně prováděli v loňském roce, to znamená v roce 2021. Je to vlastně závazek asi 5 let starý, kdy jsme vlastně přislíbili jako obec, že tady to zasíťování provedeme, byť tedy se jedná pouze o soukromé pozemky. Za období roku 2019 až 2022 obec dotací a grantů čerpala více než 17 milionů korun. Dotace činily zpravidla 60 až 80% zhotovitelské ceny. A už se přesouváme za obec. Ani na zeleň Dolní Dunajovice nezapomínají jako na důležitou součást biotopu krajiny a plán územního systému ekologické stability, takzvaný ÚSES. Kde se teď nacházíme a jaká investiční revitalizace zeleně byla zde vykonána? Tady se nacházíme na jedné z lokalit, kde byly v roce 2014 vysazeny takzvané prvky ÚSES, což vychází ze schválených pozemkových úprav jako následná péče o krajinu. Těch ÚSESů bylo vysazených v tom roce 2014 asi 6 hektarů a teď jsme na lokalitě v prostoru mezi obcí a Novomlýnskými nádržemi. Proč jsme tady teď? Důvod je ten, že v roce 2020 jsme se rozhodli, že provedeme revitalizaci nebo respektive dosazení poškozených stromů a budeme pokračovat v následné péči, aby jsme splnili zadání dotace, kterou jsme na výsadbu těchto ÚSESů obdrželi.
Jaký význam má vlastně tady ta akce pro obyvatele a pro přírodu? Především pro přírodu, protože i dnes, jak je vidět, tak tady poměrně hodně fouká a v podstatě ty stromořadí, kterých je tady několik v této lokalitě, by měly zabránit větrné erozi, která tady může následovat. Těch lokalit bylo několik, byly tady vlastně tři stromořadí tady v této lokalitě, to znamená před mezi Dunajovicema a Přehradama, další potom byly na pozemcích obce, které jsou v prostoru mezi Dolními Dunajovicemi a Březím, kde byly také vysazeny dva taková větší biocentra. Zeleň je pro obec velmi významná. Kromě větrolamu je nesmírně důležité vysazovat a udržovat zeleň i v centru obce. Obec investovala také do studie zeleně v obci a parkových relaxačních zón. Vznikla koncepce parku, každý park má svůj smysl a určení. Na co se tady občané mohou těšit? Tak teďka tady se nacházíme teda v parku, který zatím má taky pracovní název Renerův. Čekáme na ten moment, kdy ho budeme moct oficiálně takto i pojmenovat. Toto je taková ten relaxační park, kdy i tady kousíček za mnou je vidět ten ostrůvek, tak tam je vysazena ta Renerova růže. Co se týká teda dalších parků, tak máme v tomto volebním období zrekonstruovaný a vysazený park u Rybníka. Tam je to spíše určeno pro ty volnočasové aktivity. A je pravda, že máme ještě připravenou studii na park na ulici Sklepní. To je taky velmi navštěvované místo a chceme, aby tato ulice byla co nejdříve nějak zkultivována. V Dolních Dunajovicích měli jeden skvělý nápad, a to je celková studie lokalit obce, v podstatě takové noty. Jak plánuje obec se dále rozvíjet? Tak věnovali jsme poměrně hodně času přípravě architektonicko-urbanistické studie, která nám vydefinovala, jak pracovat s obecníma lokalitama, plochama, která nám jednoznačně řekne, kde bude stát nový kulturní dům, kde bude dům pro seniory, kde se budou stavět rodinné domy. A je to taková ta práce, která nám určuje to, co bude v obci ne za rok, za dva, ale to, co bude za 10, za 15, za 20 let. A je to teda pod taktovkou samozřejmě našeho obecního architekta, pana Václava Šuby. Součástí studie je i předěl starého kina v kulturní dům či nové stavební parcely. V jaké fázi je projekt předělu kina na kulturní dům? A povedlo se nám teda vybrat vítěznou studii, vítězný návrh, a to je od pana architekta Jury z Brna. Takže proběhlo i potom teda veřejné setkání s obyvateli, aby měli možnost si prohlédnout to, co se navrhuje, aby mohli připomínkovat, doplnit názory, protože to je důležité pro nás, aby tady byla i nějaká vazba od občanů. Takže to všechno proběhlo a máme teda v plánu, že do konce roku bude teda ta studie finálně kdyby vyhotovená. Nyní se nacházíme teda na intenzivních pracích na finální studii, která bude právě předlohou pro projektovou dokumentaci, takže finální studie do konce roku a příští rok projekt, který nás dovede ke stavebnímu povolení. Co dalšího obec pro občany připravuje? Tak v rámci architektonicko-urbanistické studie jsme si teda i skutečně vydefinovali plochy, kde se budou stavět rodinné domy. Vnímali jsme to taky jako jeden z deficitů, že obec nemohla nabízet stavební parcely, a proto jsme se teda na to začali soustředit. Teďka se nacházíme v lokalitě s pracovním názvem Úhřiště. Ty pozemky, které jsou tady za mnou, tak tady by mělo být 14 stavebních parcel. Současně teda čekáme na přidělení stavebního povolení, abychom se mohli na to vrhnout a ty pozemky doopravdy připravit na prodej, aby mohli stavebníci co nejdříve zde stavět. No a další lokalitou, na které se pracuje, na kterou se připravujeme, to je lokalita s pracovním názvem Uvápenky, a tam bude připraveno na 20 stavebních míst. Velmi zajímavý nápad vznikl v lokalitě Cihelna a dolnodunajovští se do budoucna mohou těšit na park pro volnočasové aktivity z výhledy na Pálavu. Nacházíme se v lokalitě Cihelna. Je to místo, kolem kterého se vedly velké diskuze, jak tuto plochu dál budeme využívat. Nakonec jsme dospěli k tomu, že to bude určeno skutečně pro volnočasové aktivity, pro aktivní odpočinek nás všech, a v současné době máme teda hotové projekty, které definují a stanovují právě využití této plochy. Bylo velmi příjemné, že jsme se potkali se všemi občany, proběhly dvě veřejné setkání, kdy mohli občané říct své nápady, připomínky, náměty, co by zde chtěli mít, a paní projektantka to všechno podchytila a do toho projektu to vložila. Takže byla to taková ta společná práce nás všech občanů Dolních Dunajovic. Budování mezinárodních vztahů je velmi důležité. A jaký přínos má pro občany obce? Pro obec je velmi důležité udržovat přátelské vztahy s našimi partnery, takže tím naším
Důležitým partnerem je Rakousko-Česká společnost, která se zasloužila o to, že je zde i v naší obci postavený dům doktora Karla Renera, prvního rakouského kancléře a prezidenta. Takže skutečně i ta vazba, ta komunikace probíhá. Byly teda v tom roce 2020 plánovány oslavy 150. výročí doktora Karla Renera, ale ty covidové opatření a ty restrikce nám znemožnily tuto slávu zorganizovat. Mělo to být za účasti vyšších politiků, jak z rakouské, tak i české strany, tak aby se zase o obci Dolní Dunajovice povídalo, aby se nám lépe vyjednávaly lepší podmínky při dalších projektech, ale to se nepovedlo, jak jsem říkal, takže uvidíme, snad na konci tohoto roku uděláme tu oslavu, při které i takto ten park doktora Karla Renera oficiálně pojmenujeme. Do naší obce nám taktéž pravidelně jezdí původní obyvatelé a tady zaslouží poděkování farnost Dolní Dunajovice, která se vždy velmi aktivně podílí na jejich návštěvě a jejich uvítání. Probíhá takto mše v kostele, pak je tam vycházka na hřbitov a pak probíhá většinou společenské posezení tady na půdě obecního úřadu, kde popovídáme a zaspomínají právě ti původní obyvatelé, jejich potomci na to, co tady kdy v Dunajovicích jak bylo. A je příjemné potom i to, když nás chválí, že se jim tady u nás líbí a že vidí, že ta obec se rozvíjí správným směrem. Jaký to mělo přínos pro obyvatele Dolních Dunajovic? Tak jeden z těch přínosů bylo třeba mimo jiné to, že poskytli finanční dar ve výši 1 000 000 korun, který se měl a který se používá na údržbu hřbitova a jeho zušlechtění. Takže je to i hmatatelné potom, že když se tady cítí dobře a jsou přivítáni, takže pak se snaží i tímto způsobem finančně přispívat. Přejeme Dolnodunajovickým, aby vše probíhalo podle plánu a obec byla ještě krásnější, než je doposud.